Vítám u nového seriálu o rostlinkách. Jak jsem říkal v tom předešlém videu, tak budu ukazovat nějaké rostlinky, které jsou něčím zajímavé. Ne samozřejmě všechny, spousta běžných rostlinek zná úplně každý, takže to nemá sem rozvádět. Ale tady bych chtěl ukázat na jednu věc, o které si myslím, že stojí za zmínku. A je to právě Tidelands, je to Senka kvíří, nebo je takzvaný pepetíč, jo, každý zná. A proč jsem si ji vybral, je to z toho důvodu, že každý prvosenku zná jako prvosenku jarní, jo. Ale tohle to je prvosenka vyšší. A rozdíl je obrovský v tom, kde ji najdete a taky malinko jak vypadá, jo. Ona je přeci jenom taková víc dožlutá. Jo, než ta prvosenka jarní, kterou byste nenašli prostě růst tady, jo. Tady je prostě krásný vlhký prostředí. Je tady takový lesní potůček. Vidíte, že tady je v celku dost světla, dost sluníčka. Je to proto, že ona má ráda vlhko a prostě hodně světla, jo. Takže nějaký listnatý stromy, který na jaře ještě nemají listí, tak to je přesně pro ně, jo. Ale tadyhle je další. Jo, podívejte na to. No a jak se to snaží dostat co nejvíc jakoby k té vodě, jo. Má to prostě rádo tohleto vlhko. No. Takže tohleto je prvosenka vyšší, je taková žlutější, roste ve vlhku a má opravdu ráda prostě někde, kde je nějaký prosvětlený místo, to znamená většinou listnatý les. Jo, ještě jsem ho v životě neviděl v nějakých smrčinách nebo tak, to určitě ne. Jo, takže potůček, něco takovýhleho. A jíhle koukám jenom tak pro zajímavost. Pryšec kolovratec. Jo, taková bylinka. Jinak co se týká těch samotných prvosenek, tak jsou, samozřejmě je to léčivá rostlina. V našich podmínkách teda dosti chráněná, takže v žádném případě nedoporučuji sbírat. Můžete sbírat třeba ty, co máte vysazený na zahrádce. No, to jsou většinou teda ty prvosenky jarní, ty, které vám ukážu někdy jindy, protože oni teď ještě nerostou, teprve teď začínají. Jo, takže samozřejmě nechá se sbírat květ i s těma stonkama. Jo, myslím si, že je vlastně i celá, ale to už nejsem jistý, to si každý samozřejmě rád vygoogluje, že bude potřebovat, ale tohle to je úplně hřích utrhnout, je lepší to prostě nechat růst takhle v lese. Takže z prvosenky jarní by to asi, nebo z prvosenky vyšší by to bylo všechno, jarní tu vám ukážu za pár dní, protože ta opravdu ještě teď neroste. Nevím, co bych k tomu dodal, možná snad jenom, i když nejsem teda žádný botanik, abych znal od každé rostlinky latinský název, ale tohleto je primula. Primula. Takže až bývalej minister zdravotnictví samozřejmě, kdyby to někdy viděl, tak si může uvědomit, že vlastně tady by mu bylo daleko lépe, než někde ve vládě dělat z lidí pitomce. Jo, to jenom tak prostě okrajově, no, to se až úplně k té kytičce samozřejmě neváže, ale napadlo mě to, teď mě to prostě napadlo, že vlastně ten latinský název primula je stejný jako náš bývalý ministr, jo, takže to je jenom takový možná spíš legrační dovětek, no, to není nic, co by bylo k tomuhle. Přemýšlím, co bych vám k tomu ještě řekl, nevím, Určitě prostě za těch pár dní budu sledovat, protože vím ještě, kde roste i ta prvosenka jarní. Vím, kde roste, takže se vám budu snažit jí ukázat taky. Vidíte, že prostě není tak sytě žlutá a hlavně to stanoviště bude úplně jiný. Jo. No, chce to prostě chodit do lesa takhle z jara, kdy prostě není listí na stromech a nechá se najít spoustu krásných věcí. Jo. Takže to každému doporučuju. Takže pro tuhle tu chvíli si myslím, že by to asi bylo všechno. Tadyhle kousek vedle jsem našel další rostlinku, kterou bych vám mohl ukázat. Takže ta bude zase v následujícím videu. Takže
předpokládám, že tyhle ty dvě videa půjdou v obě dvě po sobě, takže můžete na to kouknout ráz na ráz. Takže, kdyby ne, zatím se mějte a budu se těšit u dalšího videa.